kajíčema. Takže přátelé, my zahrajeme poslední písničku téhle série a je to písnička, ve které se zpívá něco jako v tom smyslu, že když jsem byl mladší, o dost mladší než dneska, tak jsem si nikdy, ale nikdy nemyslel, že bych to byl býval potřeboval. Ale dneska, když tady stojím a potím se a marně se snažím vybavit, jestli jsem si ráno vzal ty správné prášky na tlak a ty správné prášky na žaludeční vředy, tak vím, že tenkrát jsem byl zatraceně velký trouba a že už je to zatraceně tady a já už to zatraceně potřebuju. A kýčem plány, na řasení plány, víno má něco mám. Užijte si přestávku a za 25 minut se těšíme zase tady na scéně.